Slavilo se však především v sektoru hostí. Tisíc fanoušků Brøndby vytvořilo dánskému týmu domácí prostředí. Stovky ujetých kilometrů však museli být fanouškům po první půli trochu líto. Na Žižkově se totiž potkaly dvě fotbalové školy, které příliš krásy nevyučují. První váženší atak podnikl až v 70. minutě Oravec. Jeho křížní pokus však všechno minul. O chvilku později to mezi třemi tisícovkami diváků zahučelo po druhé. Kennedy Čuhry míč do branky nepropasíroval. Boj plný nepřesností přesto přinesl branku. V 87. minutě jí dal Dugard a svěřenci trenéra Michala Laudrupa tak vyhráli i v odvetě 1-0.